To je... Já si tam Lego jenom za 100 let a prostě čáknu na něj. Ty p***, tady je, ježiš, máme. Hej, je tady nějaký campsite na Nightmare nebo na Professional? Nightmare. Dobře. No a dneska budeme hrát Fasmu, což jsem asi neřekl, ale to je jedno. Můj řek, já už mám vypadky paměti, nechte mě, jsem starý, mám na to právo. Kurv. Ale po otevření dveře, takže on tady, máš spirit box? Ne. Pojistky jsou tamhle, ty jsou všude pootevírané dveře. Může tady být něco třeba jako panenka, nebo jsou tady nějaký nový itemy na zemi, nebo ne? To zase nevím. Tady doprojdeme, se jenom podívám. Na postel se furt dá vylíst. Neseš, tak koukni se, co tady mám za kamaráda na kuchyňské lince. Jo. Ale je to možná poltergeist, padají věci. Tady je nový auto, ne? Nebo jsem jenom koukl? Je nový. Si říkám, že taky tady nebylo. No tady fakt hello, Uja board. Hello, what's your name? What's your name, bro? Ghost, what's your name? Můžu ti tady nechat, já si jdu pro... Jo, já si jdu taky pro do pi***. Nesvíť. Kurva, no tady svítí světlo. Ty pičo, jde po mě, já si jde po mě. Šel zabít mě, já jsem mrtvej. A můžu zabít dva naraz. Ne, já. Jsi živej, ne? Já jsem mrtvej! Ty jsi taky mrtvej? Jo. Dáme tenhle dům znova? Je mi to jedno. Chceš profesionál nebo nightmare zase? Profesionál. Ok, no. Takže. EMF radar, sůl, smooth gestik, máme movie kurz. Já jsem tady Fasmu hrál. Možná vám ten, pokud to dáme tady třeba z animu, tak vám jsem dál ze střih. Myslíš na streamu? Kde seš, pesi? Lekl zas? Mrdnul. Počím, máme profesionál, takže víme aktivitu. Sanita je vysoko ještě. EMF-ko jsi asi nevzal, co? Kozle. Co? EMF-ko si asi nevzal, co? Tak. Halo, EMF-ko si asi nevzal, co? Jo, vzal a nikdy nebylo. Musím, nevím. Mám tady to kolečko. Buď mám tady program Phasmophobia na .exe neodpovídá. Ukončit program, pokračovat na odpověď programu. Dej ukončit program. Ty to můžu lívnout a připojí se za mnou, ok? Welcome back. Jdeš hrát? Ty na sumy. No, kód? 9. No. 58, 58, 9. Počkej, mi se napsala pětka. Zliku. Konečně. Kámo, mu to kozle, to by spadl Discord. Třebujeme sůl. Od 25% mít average, což znamená průměr. Takže Michael average je Michael průměr. Což jeho průměr je fakt malej. Spadl ti Discord, kozle. Halo, Mac. Halo, mama. Jsi tady ty tubko? Jsem no. Proč si livnul Discord?
nejvyšší detaily, tak kdyby se mi to seklo, tak. Možná proto ti to spadlo. Asi ono. To je už jaborné, to jsou, to je harampádi, jo. Skončil do skříně. A dal? Na Discord. Kurva, to mi vždy myslel, ale tam naut! Haló, mrtko. To je kakat. Ono to nechce, já nemůžu tam naut. Venku to vypadá dobře. Tak to máš, blbý Horste. Já jsem měl vyhodit meterku tady. Jdeme do sklepa. No ben. Proč jdeš ven? Proč jdeš ven? Kámo, proč jdeš ven, se tě ptám, to je první věc a druhá věc, já se tě neleknu, ty kokote. Co jsi čekal? Jdu na skor. Tak kokote. Já nemůžu dát minus button, já nemůžu dát. Víš, co ti možná pomůže, pokud nejde Alt F4? Co? Víš, co pomůže, když nejde dát Alta? Ne. Podrž CTRL, Alt a Delete. Mi nevyjede nic. Tak máš smůlu, no, tak mluvíme přes hru. Čum to na něj. V tom foťáku. Černý. Give us a sign. Talk to me. Show yourself. Hello? Where are you? Hey bro. Musíš mi volat, kozle? No? No? Nejde si jistý, jak mi spadl komp. Cože? Já si mi spadnu komp. Ne, to by se vypl komp. Jo.